musí vyzkoušet, jak funguje ta zbraň. A jako to dá damage, když to lendne metr od něho, anebo to musí ho hitnout jako prostě brokou. Pumpa z česty. No, čum, čum. Proč tohle může jít v arenách? Tak lehce, aby vypadalo Fortnite. Landnu, vylutím si hotel a budu mít shieldy. M-ku, pumpu, čus. Stůl mě blokuje ty kokos. Co ty jako děláš zas, kámo? Proč prostě vylutíš tu bednu a jdeš ke mně? Chápu, že můžeš lutit jenom celý svět, jo. Ten hotel je fakt lákavý, ale co ti padlo z té bedny? Pojď, co? Jo, no tam nebyla asi. Boba Fett. Mandalorian. No, co to je za skin? Kam chceš jako stavět až? Nemám moc matra. Jestli uděláš ještě jeden box, tak to nemůžu replacenout. Máš vysavač? Jak se dostal nade mě? Makeshift shotgun mě dává větší damage? Prosím, můžeš přestat stavět kamo třeba do high limitu? Dobrý, mrdám tě. Pojeb se. Mám matra, byl jsem tady krankovat do high limitu. A víš, že já. Mám kola. Dí mi jedno. Tak on to prostě trefí hned z první. Co mají všichni za aim s tím lukem? Oni jsou godi. Ale že úplně všichni. Já nemám matra, kámo. Haló. Stopy. Vysavač? Ne. Já nemám matro na tohle. Ne! Já nemám matro. Ok, 49 do hlavy, se zlatým spasem, to bylo close. Peček mi napíše, ať nejsou toxic. A jeho první zpráva na tomhle kanálu je, ty kokote posranej, neumíš to hrát, tak jakoby. Tak co, editneš to? Ten měl shockwavy, raketomet, ale pořád neměl to, co já hledám. Jako to je nemožné najít normálně. Neodstranili to z těch publiků. Okay. V pohodě zase. Vole, brutné tady, let's go. Kamo, v klidu zase, jo? Zase nemusíš vším proskakovat, jo? Zase to uklidni. Ty vole, okay, už jsem si myslel, že jsem dat, jak někým proskočil. A dost už mě sereš, já šokwavenu. Popnu bych já šokwavenu. Co to udělal za zvuk? Mají dvor, jak to... Ty seš god. Ježi, já tak nejvíc free shot misnu. Kámo, to není challenge o tom, že se musíš vystavit co nejvíš. Další? Ne, dolů. Nevím, kde je. OK, posílá dobrý. Týpek se toho nebojí docela, ale... Týpek se toho jako nebojí. Kámo, já hru public, ne arény.
Sice mám buglý body, kámo, ale to neznamená... To musíš... Kámo, co to je za borce? Ten týbek normálně světí víc public než ti borci v arenách. To co je tohle? Holy fuck. Kdybych to dosáhl světil víc než ti borci v arenách, to co bylo? Jo, on je shockwave look, aha. To je nice. Ale ještě pořád nemám to, co chci. Ještě pořád jsem nenašel ten item, který hledám. Od začátku hry. Tak mě vyhýlovat, no tak. Co hledáš? Hledám ten, jak se to jmenuje? Recycler? Něco takovýhle. Co je tohle? To je raketomet. Tak ten můžu vzít místo shockwave. Že to odstranili, nemohli to odstranit. Já vím, že to... Oni to nějak nerfovali, ale nemohli to odstranit. No, ten luk nepustí tak moc jak shockwave. What? What? Co se jako teď děje? Huh? Tady na mě dělá edit course. Dobrý, ale já se s toho nebudu tady hledat v baráku, jako ti říkám předem. Dobrý, zůstaň si tam, já tě nebudu tady hantit po baráku. Jak kkt. No to jako nemám nervy. Tak hladím granáty a čus. Co rozbije. Ale copak, rozmysleli jsme si, ne jakamo... Jako vážně? Co prostě je dobrý čus, jebu tě. Co to je za playstyle, kámo, buď mě jdeš pushovat, anebo se budeš schovávat. OK, tak to byl nejlepší bloom. Reálně, viděli jste někdy lepší bloom? Dobrý, já si vezmu skara, ale zbraně strašně od bloomu. Taková je dobrá, když chytne to dobrý bloom, ale nechce se mi čekat na dobrý bloom. OK, a co s tebou? Týpečku. Zase do baráčku. Vole, pozor! OK. Dobrý, zase na mě nemusíte týmovat, boys. Okej, mám nervy z toho borce jak svině, ale už... Už mě to fakt nebaví, ten týpek. Teď nemám žádný hápka, no. No co to je za borce prostě, on se schovává, pak vyskočí lukem, pak se schovává. Co taká máme za playstyle, holy fuck. Taková nuda. Dobrý, já si zalezu ten. 130 hápek, no, tak to bude zajímavý ještě. Ne. Kamo. Neříkej, že šel do baráku. Nešel, dobrý. Proč po mně? Ty vole, oni na mě budou... Týmovat v jakýmkoliv game modu, ty typeci. No má, jestli zapnu Team Rumble, budu hrát 1v20. OK, můžu tě už prosím zabít. Jenom přestává bavit s tebou. Díky, čos. Tak co, tenhle týpek? Tenhle týpek to taky neměl, že to je nemožný, já to nenajdu tu zbraň. To byl 10 lidí, vyloutil celý svety a nemám to. Už to asi nenajdu, boys.
Už to je F asi. Hej, bráško. Tohle je zajímavá hra ovšem. Že tak, když tady není movinga, já jsem viděl, že byla movinga v to. V publiku. Na nějakém streamu. To jako omylem přidali a pak to hned odstranili. Je tam, ale malá. Takže tohle je edge zona, pak bude movinga. A Kaivin last to plus. Jako kdyby byli dokči tak lidně, ale čím jak hrajou. To boxou a tryhardí to. Ale se nic nechávat ven. Oh shit. Holy fuck. Tak to byl insane safe. Takže ty nás budeš podkopávat, jo? Takže nás prostě budeš podkopávat. Okay, já dost. Okay, tak tam dostal bídu jak svině. GG.